Cože? Takže na odlet, tady máme návštěvnici, která byla před dvouma hodinama na Schafter a já jí slibil, že uvidí velkou zajímavou mineralickou zajímavost. A tady před náma máme vlastně žílu s kombinovanou vlastně je to žíla fluoritu s rozlámaným takovým třemenem. A my si ukážeme, jak to vypadá úplně. Tak. Takže já teďkom počím svítit. A teď kromě nás zkusím vypnout úplně. Úplná tma. A pak ten strop na svých zádu, ten strop. Ježi, ještě nahoru. Vnitř do zádu, strop štoly. Ještě po té zdi, to bylo. Super, Pavle. To je nádherný. Fluorit, třemen, galenit. Fluorit, třemen, galenit, všechno v jedno. A dáme na stropy taky. Tady v ruce držíte krásný fluorit zdejší. A teď se podívejte sem nahoru. Tady máme takový krásný červený kalcit. A nahoře máme fluorit. Tak je to dobrý. Já jsem opravdu nadspal tady nahoru takhle. A teď se na to podívej, hele. Teď se stojí za to, ta kombinace. Nějaký východ slunce, Senegal.